program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Svet sa mení rýchlejšie, než stíhame pochopiť a všetko, čo sa udeje na geopolitickej scéne, ovplyvňuje naše účty a naše peňaženky. Kam sa uberá svetová ekonomika? Kto v skutočnosti ťahá za nitky? Veľmoci, korporácie alebo trh samotný? A ako nový pohľad na energetiku a Green Deal zmení naše životy? Odpovie mi známy český ekonom, analytik a hlavný ekonom Trinity Bank Lukáš Kovanda. Vysledujete reláciu Len peniaze nestačia. Vítajte. Kovanda, vítam aj vás a prajem vám pekný deň. Dobrý deň, ďakujem Som za veľmi pozvanie. rada, že sme sa stretli aj naozaj takto osobne v štúdiu a môžeme sa trošku porozprávať ozaj o, mám pocit, že veľmi zaujímavej téme, aj takej veľmi hlbokej a veľmi vážnej. Ale ja keď som tak premýšľala nad týmto našim rozhovorom, ešte predtým, než sme sa stretli, tak mi napadlo, že v podstate takmer všetci ľudia na svete čítame si ráno noviny, pozeráme správy a nejakým spôsobom to vnímame. Ale vy asi čítate tie noviny a tie udalosti, ktoré sa dejú trošku inak, pretože ste profesionál, ste ekonóm a už určite vy aj vidíte nejak tak dopredu dôsledky, ktoré môžu jednotlivé udalosti mať a priniesť. Tak povedzte mi, že čo vám vtedy ide hlavou, keď si čítate rôzne tie udalosti, že svet už sa ozaj zbláznil, alebo ste takí prekvapení z toho, čo sa môže stať, alebo čo sa môže udiať, alebo aj cítiť takú skepsu, že kam to všetko smeruje? Povedzte, tak zvnútra. To, co je fascinující, jsou právě ty souvislosti, takže je třeba skutečně sledovat dění, jak řekněme, ekonomické, politické nepřetržitě, protože pak, když vynecháte nějaký čas, tak ztrácíte přehled. Jako když sledujete seriál v televizi a teď vypustíte, když má třeba 30 dílů, vypustíte 5 dílů a než se zase vrátíte, dostanete do toho, co má ten seriál, vlastně říkáte, kam se ubírá, tak nějaký čas to zabere. Takže skutečně máte pravdu, že se snažím každý den ráno informovat sám sebe ohledně jak tedy vývoje ekonomického, tak politického a koukat za roh se snažím. Ne vždy se mi to podaří, ale vidět skutečně něco v nějakém předstihu, tak abych třeba mohl informovat veřejnost, klienty a tak dále. A to si myslím, že je tá role ekonoma. To áno, to hovorím, to určite robíte, ale že či aj pritom máte nejaké emócie, že vás prekvapí niečo, čo sa stalo, že čo už, kam sa ten svet dokázal ubrať, alebo že až možno taká nedôvera, skepsa, úzkosť, že ako to bude s nami ďalej, máte aj takéto nejaké veci ako ekonóm, ale predsa len musíte to aj vy nejak prežívať, či? Je třeba to nějakým způsobem samozřejmě vstřebávat, ale ekonom by měl hledět na tu realitu bez nějakých zásadnějších emocí, tak aby skutečně dokázal podat neskreslený obraz, na základě něhož se pak dá třeba investovat, protože není moc radno investovat pod vlivem emocí, ať už nějaké bojaré euforie, nebo naopak přílišné skepse. Oboje nakonec té investice škodí, ale když mám být konkrétnější, tak skutečně, když srovnám ta současná léta, řekněme po roce 2019 s tou dobou předtím, tak vlastně ta léta, řekněme 2014 až 2019 byla nesmírně klidná, nic zásadního se nedělo z dnešního hlediska, ale pak si vezměte 2020 hned z začátku roku, už koncem roku 2019 v Číně, ale pak tedy po celém světě pandemie, na pandemii navázala v roce 2022 válka na Ukrajině, s ní spojená energetická krize, ta už začala v roce 2021 a velká inflace, kterou jsme měli v České republice vysokou třeba ještě v roce 2023, takže to máte 4 roky, 2020, 2021, 2022, 2023, které byly naprosto mimořádné z hlediska historického a zcela zásadně odlišné, daleko tedy napjatější, jak v oblasti pandemie, tak v oblasti geopolitiky, tak v oblasti ekonomické, než byla ta léta předtím, na léta 2014, 2019,
kdy se vlastně nic nedělo. Energie byly tehdy levné, vývoj třeba naší ekonomiky české stabilizovaný, rostly mzdy, klesala míra nezaměstnanosti, klesalo veřejné zadlužení, alespoň v České republice. A pak se to všechno jakoby obrátila ta tíseň, ta úplně neskončila s tím rokem 2023, přetrvala loni a přetrvává letos. Takže určitě je to z hlediska jakéhosi celkového obrazu ponurejší dekáda, než byla ta dekáda minulá. Byť ta dekáda minulá začala globální finanční krizí, ale to se pak vlastně sklidnilo a ta nynější desetiletka, zatím tedy ta 20. léta, sú mnohem napjatější. No to máte pravdu, všetko je tak veľmi intenzívne, že tam ako keby nie je v tých životoch ľudí, lebo ja sa skôr snažím veľa akože cez tých ľudí, akože aby oni vedeli pochopiť určité informácie, veď preto tu aj v podstate sedíme, ale vy ste taký trošku iný ekonóm a iný analytik, lebo vy to všetko vysvetľujete jasné cez tie čísla, cez tie grafy, tak ako ste aj povedali, ale zároveň máte ešte niečo v sebe, a to je, že veľmi pútavou formou viete o tých ekonomických veciach hovoriť. Máte tam dokonca nadsázku, máte tam humor aj iróniu. Myslíte si, že takýto ako keby odľahčenejší spôsob komunikácie s verejnosťou, aj možno trošku humoru, keď tam dáte, že môže tým ľuďom tú ekonomiku viacej priblížiť, ekonomiku ako suchú vedu, alebo len jednoducho treba trošku nadhľadu aj v ťažkých časoch a pri zlých ekonomických číslach? Myslím si, že je třeba to osvěžit, že lidé jsou přesyceni informacemi a dnes už nějakou suchou informaci moc nezaujmete. Takže samozřejmě se snažím nějakým způsobem, když to jde, oživovat třeba své analytické texty, ale je třeba být vždy v nějaké linii toho, aby to zase nesklouzlo už k přílišné show, protože přeci jenom jedná se o vážnou věc, jedná se o politiku, geopolitiku, ale hlavně peníze nás všech. A to je věc, která asi se nemůže moc zlehčovat. Takže mám určité limity, ale na druhou stranu si myslím, že být takový ten analytický suchár, že to nikdy to nebylo úplně to, co já bych jako hltal, a tím méně v té dnešní informacemi přesycené době, kde jaký influencer na vás číhá na jedno kliknutí a samozřejmě ona umí být daleko poutavější a pozornost lidí je omezená. Máme každý 24 hodin a proto ten, kdo umí poutavě vyprávět, podávat příběhy, tak samozřejmě může mít výhodu. Tím neříkám, že já to umím, ale snažím se o to, ale zase samozřejmě nechci sklouznout úplně do role nějakého influencera, 20letého kluka, 20leté dívky. To si myslím, že už je za mnou tento potenciál, ale i tak si myslím, že i ty finance, peníze, ekonomiku lze podat tak nějak poutavě, přívětivě. Aby ľudia aj rozumeli, že o čo tam vlastne ide, lebo to je fajn, keď rozumejú, vedia sa orientovať potom v ďalšej oblasti. No ale hovorí sa teraz, že my žijeme v dobe alebo v ére nového svetového poriadku. Čo to znamená? Čo to vlastne je z toho ekonomického pohľadu? Je to nejaké zbúranie istot, ktoré sme mali a vytváranie nejakých nových? Alebo nebudú už istoty v budúcnosti? Aký je váš pohľad? Je to určitě o nahlodání, možná bych řekl zatím určitých jistot, které jsme měli ještě právě v tom minulém desetiletí. A ta globální finanční krize, o níž jsem hovořil, ta byla přelomová, možná přelomovější, než jsme si mysleli v té době, byť samozřejmě jsme věděli, že to je něco zásadního, ale on v té krizi vlastně Západ ztratil to své postavení, troufám si říci, protože Číně a dalším zemím došlo, že Západ podstatnou část své prosperity má na dluh. Ta krize hodně souvisela s předlužením, s dluhem jako takovým. A najednou vlastně ty země, které se třeba nyní sdružují v tom okruhu států BRICS, tak pochopili, že vlastně mohou ten Západ nějakým způsobem vyzvat. Mohou jaksi hrát asertivnější úlohu v té světové geopolitice, ekonomice, prostě v tom světovém dění.
No a zhruba tehdy, to znamená na přelomu těch 0., jak se říká, ale toho minulého desetiletí, třeba Čína skutečně začala výrazně zatínat své svaly. A stejně tak i Rusko se osmělilo. Samozřejmě už tady byl konflikt v Gruzii koncem těch 0. let, ale byl to především pak, byla to ta dekáda další, to znamená ta 10. léta, řekněme, kdy došlo například k anexi Krymu. A to není náhoda, protože Rusko, Čína nesmírně zbohatly v těch 0. letech díky tehdejšímu boomu nerostného bohatství, respektive tedy cen nerostných surovin, což souviselo částečně i proto, že ten západ jakoby jel na dluh a ta poptávka západu byla tedy poháněna tím dluhem, ale on ten dluh západu kupoval z velké části ty suroviny Číny, Ruska. No a ty země právě bohatly a řekli si, my bohatneme, cena nerostných surovin, ropa, kovy a tak dále rostou a my vlastně můžeme časem ten západ vyzvat a nakonec jednoho dne pokusit se ji pokořit. My už nemusíme akceptovat ten světový pořádek tak, jak je nastaven, to si říkali ještě v těch 0. letech, Spojenými státy. Toto jasně demonstroval třeba Vladimír Putin při tom vystoupení v roce 2007 na Mnichovské konferenci, kde v podstatě odmítl ten světový pořádek dirigovaný Spojenými státy. A to je, dá se říci, počátek dějů, které vlastně vedly až nakonec po nějakých 15 letech k válce na Ukrajine. Zaujímavé, čo hovoríte, lebo tak kto teraz, akože v tejto súčasnej dobe, dá sa povedať, že ktoré sú tie krajiny, alebo kto je ten, kto vlastne hrá prvé husle, alebo kto je v tom popredí, kto ťahá za tie nitky? Je to Čína, alebo sú to Spojené štáty, alebo kto to je, alebo kto to bude, ako to vyzerá? Bortí se ty jistoty, nebo jsou nahlodávány ty jistoty, to znamená, Spojené státy už nemají tu sílu, jakou měly třeba ještě v tom prvním desetiletí tohoto milénia, aby byly tím jednoznačným světovým četníkem. Evropa bohužel, ta je na tom ještě daleko hůře, ale Spojené státy si to aspoň uvědomily za prezidenta Donalda Trumpa, že tedy jaksi pokud nezačnou rychle něco dělat, něco měnit, tak o tu svou pozici vůči na dobro přijdou. Takže oni se nyní upínají opět k tomu, aby posílili vlastní ekonomiku. To je to, proč Donald Trump například zavádí cla. To je to, proč se tolik soustředí na nerostné bohatství. A on míní, že teda to nerostné bohatství bude v těch příštích desetiletích tím klíčem k síle hospodářské, ale také k síle tím pádem vojenské a tím pádem k síle geopolitické. A to je zatím něco, co Evropě uniká. Ta jakoby se zastavila v těch 90. letech vývojově, takže je pořád jakoby na obláčku toho, jak se říkalo v 90. letech konce dějin, kdy jaksi liberální demokracie opanuje celý svět, nebudou války, všichni mezi sebou budou obchodovat a nad tím bude bdít Světová banka, Mezinárodní měnový fond a OSN, tyto globalistické instituce. Evropa stále, už bych řekl jako poslední, že je v zajetí právě té doktríny globalismu, zatímco Spojené státy, Čína, Rusko, ty přecházejí na daleko zřetelnější, řekněme, nacionální notu a vlastně soustředí se na rozvoj své vlastní ekonomiky. To znamená soběstačnost, zajištění nerostného bohatství ze svých vlastních zdrojů, a omezení závislosti na zahraničí, jak z hlediska dovozu surovin, tak z hlediska běžného obchodu se zbožím či službami. No a tenhle trend je stále jasnější, ještě zřetelnější je po invazi Ruska na Ukrajinu. A Evropská unie tak nějak teď tápe. Ta tápe, ta si myslela, že ona bude hrát jakousi vůdčí roli v tom novém světovém pořádku. Možná tedy doprovázena Spojenými státy, ale nyní vlastně vidí, že se to celé ubírá nějakým jiným směrem. A
je to výzva i pro ně, protože Evropská unie je vlastně dítětem toho globalismu. Ona je dítětem toho přesvědčení, že ty státy se mohou všichni jakoby sjednotit, mít se rády, žít pod nějakou společnou střechou. To má být tedy v případě Evropské unie Evropská komise Brusel, ale nyní i v té Evropě oživují pod tím tlakem ze světa ty nacionální tendence. Vidíme to v Maďarsku, ostatně i na Slovensku, vidíme to částečně už i v České republice, vidíme to v Německu, Alternativa pro Německo, vidíme to ve Francii, Národní sdružení Marine Le Penové, vidíme to v Británii, Nigel Farage. Takže jakoby se zdá, že opravdu ty jistoty nejsou nejen už nahlodány, ale že opravdu, jak se řekla, už se začínají bortit a my vlastně vstupujeme do nějaké nové éry, kterou ještě přímo neumíme teď popsat, že to rodí se jakoby něco nového. My už víme, že ta stará éra končí, ale ještě úplně neznáme to, co přichází a neumíme to dost dobře popsat. Tu v Európe, ako keby sme sa zubami nechtami držali ešte toho starého a vy ste už spomenuli, že tie iné krajiny a tí iní hráči už to robia trošku inak. Napríklad Donald Trump sa začal starať, ja to tak zjednodušujem, začal starať v podstate o tú svoju krajinu politicky, ekonomicky a myslíte si, že to je dobrá cesta, že on to takto robí? To je nutnost. Pro Spojené státy je to nutnost. Oni nemají ten komfort jako Evropa. Protože Evropa je schovaná bezpečnostně pořád pod deštníkem Spojených států, ale Spojené státy, oni drží ten deštník. To je jako když prší a gentleman drží deštník nad dámou, tak ta dáma nemusí sledovat, jestli přestalo pršet, neprší, jestli prší dále, odkud vane nějak vítr, takže on musí ten deštník držet tak, aby ten déšť nezasáhl. To je role Spojených států vůči Evropě, nebo alespoň byla donedávna. A proto samozřejmě ten Trump, ta Amerika musí sledovat, odkud přichází potenciálně nové nebezpečí, odkud přichází nový déšť. No a teď vlastně Donald Trump říká poprvé se to vlastně ozývá od druhé světové války v zásadě, že tedy Spojené státy nemusí ten deštník nad tou Evropou držet věčně a že Evropa by si měla koupit nějaký svůj deštník a držet si ho sama nad hlavou. A dokonce nejen to, ještě držet deštník k tomu, nějaký menší deštník nad hlavou Ukrajině. Ale Evropa na ten svůj deštník nemá peníze, protože má jiné priority, protože uvízla v těch 90. letech, takže má rozbujelý sociální program, zelenou agendu, Green Deal, a nyní je v šoku. Je v šoku, protože ví, že to nemůže ufinancovat. Podívejte se na Francii. Tam už je za poslední 2 roky asi 5. nebo 6. premiér a všichni mají problém, jak si dát alespoň do elementárního zastabilizování veřejné finance a ty deficity, zdá se, jsou neukočírovatelné. A to je druhá největší země eurozóny. No, Európa má svoje ambície, ako ste už niektoré z nich aj spomenuli. Napríklad má to, že v rámci energetiky sa chce úplne odpojiť od ruských zdrojov plynu a ropy, používať náhradné zdroje, ten skvapalnený plyn, ktorý je ale oveľa drahší. No ale je to reálne, aby sa Európa odstrihla od týchto zdrojov bez toho, aby padla ekonomicky veľmi dolu, lebo ona prestáva byť konkurencieschopná práve kvôli tomu, že tie energie bude odoberať oveľa drahšie? Ona už padá dolů. Podívejme se na situaci v Německu. Jedním z důvodů propadu německého průmyslu, který se v podstatě odehrává od toho roku 2019, ale ještě v akcelerované míře po invazi Ruska na Ukrajinu je právě to, že se Německo odpojuje od ruských energií. Německo v podstatě od 70. let, to znamená ještě západní Německo, to znamená přes železnou oponu proudil z Ruska třeba plyn do Německa, do západního Německa. Stejně jako proudil už od konce 60. let do Rakouska. Takže vlastně my jsme z tohohle hlediska ještě ve vyhrocenější situaci, než jsme byli za studené války v 70. letech. Protože tehdy, přes to všechno, že byla natažená železná opona, tak západní Německo odebíralo ze Sovětského svazu zemní plyn. A dnes tedy Německo se vzdává jak tedy ruské ropy, tak ruského zemního plynu, ale jak říkáte, ty alternativy pro něj jsou dražší.
včetně tedy dovozu skapalněného zemního plynu ze Spojených států. To je samozřejmě dobrá zpráva pro Spojené státy, že Německo potřebuje více jejich plynů, ale zkrátka německé podniky přestávají být konkurenceschopné. Možná, že by ty drahé energie ještě ustály, ale oni je také vsadili na Energiewende, vlastní, řekněme, německá revoluční energetická politika, která spočívá v prvé řadě v tom, že si vypnuli všechny své, měli jich desítky jaderných bloků, už nemají žádnou nyní jadernou výrobu elektřiny. A Němci zároveň samozřejmě jsou velmi horliví, co se týče těch zelených agend, Green Deal a tak dále. A to také vlastně něco stojí, víme třeba v oblasti autoprůmyslu, ale chemického průmyslu, že ty regulace zelené, emisní regulace v případě autoprůmyslu jsou další zátěží na ten evropský německý průmysl. A když toto všechno spojíte, zelenou agendu, Energiewende, odpojení od ruských energií, k tomu můžeme přičíst ještě třeba demografické stárnutí, teď různé ty emisní povolenky Evropské unie, tak to máte skutečně velice hořký koktejl, který musí to Německo pít a pije ho a prostě dostává se do kolen. Jeho průmysl se dostává do kolen a dříve či později tohle samozřejmě vykolejí nějakým způsobem i Českou republiku a Slovensko, protože to jsou země, které jsou na tom německém průmyslu závislé, ale ono to vykolejí celou eurozónu, jsem přesvědčený, protože jestliže něco pohání eurozónu, tak je to německý průmysl. A jestliže německý průmysl poháněl dlouhá desetiletí levný ruský plyn a ten teď není, no tak chybí ten pohon, který pohání i euro jako takové, protože Německo je motorem eura. A Německo mohlo zachránit Řecko před 15 lety, když byla řecká krize a Řecko málem bankrotovalo, protože mělo ještě peníze, mělo silný průmysl. Ale jestli teď přijde jaksi řada na Francii a ta se bude potácet a kolabovat, tak Německo už nebude mít peníze na to, aby zachránilo Francii tak, jako zachráňovalo Řecko. Francie je daleko větší ekonomika než Řecko. No to, čo hovoríte, pozrite sa, ako to v podstate ide, že vlastne tá Európa skutočne padá dolu a tí, ktorí Európu vedú, oni to musia vidieť samozrejme tiež. Nemôže sa stať také niečo, že sa upustí napokon od tej ambície nebrať energie z Ruska? Že sa to vráti do toho stavu, ako to bolo? Lebo ozývali sa už také hlasy, že to bude ekonomicky nevyhnutné. V Německu jsou takové hlasy slyšet. Myslím si, že do určité míry to skutečně nevyhnutelné je, ale je to na Němcích. Je to na Němcích, aby toto posoudili. Průmysl tamní bije na poplach, ale prostě politicky to není průchodné minimálně do té doby, dokud se bude na Ukrajině válčit. Ale kdyby se mě někdo zeptal teďka, zda mohu 100% vyloučit, že nikdy nebude obnoven nebo nikdy nebude spuštěn ten plynovod Nord Stream 2, který tedy může vést plyn z Ruska do Německa. Ta jedna růra nebyla tou explozí z roku 22 nebo těmi explozemi tehdejšími poškozena, takže tam to může, jak říká Vladimír Putin, stačí zmáčknout čudlík a můžete mít plyn z Ruska. Já bych vůbec vlastně nedal ruku do ohně za to, že Německo nebude už nikdy odebírat ten ruský plyn. Já si myslím, že může přijít změna jaksi nálad a změna německé vnitropolitické situace. Alternativa pro Německo už je nejsilnější stranou v Německu. A alternativa pro Německo říká, že by Nord Stream 2 zapojila. To znamená, že by ten plyn zase tekl. Jsou to nějaké nápady Donalda Trumpa, že by koupil ten Nord Stream nějaký americký subjekt a že by tedy Američané vlastnili Nord Stream 2 a Rusové by posílali skrze tedy americké trubky plyn do Německa. Takže je tady více řešení a zde se ukazuje, kdo je velmocí. A Spojené státy, myslím si, že mohou mít jaksi zájem na tom a mohou chtít nakonec vlastně třeba i provozovat ten Nord Stream 2
a budou inkasovat poplatky za to, že Rusko posílá do Německa plyn a pořád se to tomu Německu i s těmi poplatky Američanů bude vyplácet víc, než od nich kupovat ten skapalněný plyn. No vidíme, jak to bude, lebo ako hovoríte, vidíte, zmení sa politika v krajine, zmení sa v podstate vláda, iné smerovanie politické a už to môže byť v podstate všetko jinak. A důležitý je i ten trend, že alternativa pro Německo neustále sílí. Samozřejmě její koaliční potenciál je pramalý. Zatím asi by neměla šanci sestavit vládu, i kdyby jako vyhrála volby. Ale kde je psáno, že nebude sílit dále. Stejně jako se na svoji šanci třese zjevně tedy Marine Le Penová ve Francii. A představte si, že bude vládnout alternativa pro Německo v Německu, že bude vládnout Marine Le Penová ve Francii, že bude Nigel Farage v Británii, tak to v podstatě je konec Evropské unie. Aspoň tak, jak ji známe. Možná bude ta spolupráce pokračovat dál, ale toto jsou daleko nacionálně zaměření politici, než byla ta generace, řekněme, politiků, kterou pozorujeme nyní, nebo která je u moci nyní a která vládla, řekněme, od těch 90. let. No asi by to bol aj koniec Green Dealu, predpokladám, keby sa takéto čosi stalo, lebo ten v tom stave, v akom teraz je, asi tiež nás veľmi nepoteší, myslím nás občanov, pretože sa nám opäť predraží život. Ono sa v Českej republike už hovorí veľmi veľa o tých emisných povolenkách, ktoré majú platiť nielen pre podniky, ale aj pre bežného občana od roku 2027. Na Slovensku sa ešte celkom mlčí o tom, iba trošku sa hovorí, ale to neznamená, že sa to nedeje a že to nebude, lebo aj Slovensko sa v podstate k tomu zaviazalo. No ale sú také správy, že tie emisné povolenky predražia život jednej domácnosti, kde sú, dajme tomu, 4 ľudia, o 3 000 eur ročně. To fakt? Je to možné, je to celkem možné zdražení pro běžnou slovenskou domácnost. Možná ten průměr bude, nebo bude třeba 2500 eur ročně, ale třeba domácnost, která topí uhlím, tak naopak tam to může být i kolem 4000 eur ročně, takže to je skutečně citelný zásah do slovenských peněženek, ale předpokládá to tedy vývoj do roku 2030, že do té doby stoupne emisní povolenka, ta nová, ty, co budou spuštěny v roce 2027. My jim v České republice říkáme emisní povolenky pro domácnosti, ale oni budou nejen pro domácnosti, ale i pro podniky a firmy. Je to tedy ten systém povolenek EU ETS 2. A podle konsenzu studií na toto téma, akademických studií, tak skutečně ten průměru je, že to bude těch 250 eur za povolenku v roce 2030. A to znamená to zdražení, řekněme, třeba 2500 eur ročně pro běžnou slovenskou domácnost. A pro tu, která topí uhlím, třeba i kolem těch 4000. A to ako budú ľudia platiť? Ono nebudú si kupovať nejakú povolenku, ale to bude v tej cene tých energií, v cene toho uhlia, keď ním kúria, v cene plynu, v cene benzínu, keď používajú. Vy přijedete k čerpací stanici 1. ledna 2027 a tam už v té době, tam dojde zřejmě k nějakému skoku. Možná to nebude jako hned, ale že to bude nějaký pozvolnější. Ale vy přijedete prostě v lednu 2027 k čerpací stanici tady na Slovensku, koupíte si benzín, naftu a v tom už bude započítána cena té povolenky. Takže budete platit citelně více, než platíte nyní. A to, o kolik budete platit více, to se bude odvíjet od toho, kolik stojí povolenka na burze. Na burze třeba v Londýně nebo v Lipsku, tam už se s nimi začal obchodovat, respektive s termínovými kontrakty na ně. Obchoduje se v Londýně od letošního května a v Lipsku od letošního července. A ty ceny, které se tam ustavují na těchto burzách, jsou zhruba dvojnásobné v porovnání s tím stropem Evropské unie ve výši 45 eur. Takže to ukazuje, že ti investoři do povolenek, spekulanti s povolenkami, spekulanti s těmi odpustky uhlíkovými zkrátka se domnívají, že ta cena povolenky bude už v tom roce 2027 výrazně vyšší, než je ten strop. A to pak je předpokladem právě k tomu, že do toho roku 2030 to vzroste na těch 250 eur. Ale ty studie, z nich já vycházím, tak ty neberou na zřetel vůbec tu burzovní cenu. To je jenom další potvrzení toho, že ty povolenky opravdu můžou být velmi, velmi drahé a mohou být velkou zátěží
pro slovenské domácnosti. Hovorí sa tomu aj, že zelené výpalné, alebo ako donútiť ľudí, aby zmenili svoje správanie. Súhlasíte? Je to způsob, jak převychovat lidi i na Slovensku. To znamená, že Evropské unii jde o to, aby donutila, řekněme, finančním šokem, nějakou finanční bolestí domácnosti na Slovensku k tomu, aby když třeba nyní jezdí na naftu nebo benzín, aby si koupili elektroauto. Nebo aby, když topí uhlím nebo plynem, si pořídili tepelné čerpadlo. To jsou všechno nákladné investice a ti lidé by do nich nešli často, pokud by byla nadále levná ta nafta, ten benzín, to vytápění plynem nebo uhlím. Takže vy jim to jako musíte dramaticky zdražit, musíte vyslat silný signál, jak říká Evropská unie, to znamená, je to zabolet, musíte zabolet jejich peněženky, ty povolenky, ta cena, kterou budou tedy platit u těch čerpacích stanic nebo na těch fakturách za vytápění od toho roku 2027, aby si řekli, tak to už je drahý, jo, ten plyn, to uhlí, ta nafta, benzín, já už radši si koupím to tepelné čerpadlo, já už radši si koupím elektromobil a když nemám na elektromobil, tak radši začnu chodit pěšky nebo jezdit na kole nebo využívat víc městskou hromadnou dopravu. A to je vlastně, k čemu mají ty povolenky vést, tedy mají si převychovat lidi i na Slovensku, tak, aby se dekarbonizovalo, tak, aby domácnosti dekarbonizovaly, aby se zbavovaly svých uhlíkových emisí, protože když někdo bude jezdit na kole, tak nebude mít pochopitelně takové emise, jako když jezdí v autě na naftu. Když někdo bude topit tepelným čerpadlem na elektřinu, tak bude prostě mít menší emise, než když topí uhlím nebo plynem. A k tomu ty povolenky vlastně mají vést. A politici to buď nerozumí, nebo mlží, protože kdyby to zdražení bylo malé, tak ti lidé vy nikoho nepřevychováte, pokud to zdraží o pár centů, ta nafta, tady na Slovensku. Protože tam musí být skutečně bolestivý finanční šok, tak, aby prostě to donutilo ke změně chování, aby byla zajištěná ta převýchova. To je smysl těch povolenek. U nás říká ministr životního prostředí, že to bude pár 100 korun ročně, co to zdraží náklady domácnostem. No ale proč pak by se to vůbec zavádělo? Pár stovek nikdo nebude nic měnit. Lidi pořád budou topit uhlím, plynem. Musí to být prostě bolestivé zdražení, tak, aby lidi zmenili svoje chování. Bude len bolestivé podľa mňa pre mnohých ľudí a hlavne aj starších ľudí. Ono bude likvidačné až, lebo ono tam je ešte taká jedna vec. Ešte máme takú smernicu, že EPBD 4, to je smernica o energetickej náročnosti budov, čo zase, ona asi bude nastupovať trošku neskôr, o tom neviem presne, ale znovu sa v podstate ľuďom všetko predraží, lebo budú musieť zateplovať a tak ďalej. Budú musieť robiť tieto veci, ktoré vlastne tiež znížia emisie, ktoré im ponúknú vlastne udržateľnejší štýl života, no ale nie každý si to bude môcť dovoliť to urobiť, tak asi sa blahobyt v Európe skončí, ako hovoria aj mnohí ekonómovia. Myslíte si, že to ozaj bude tak, že budeme fakt musieť žiť veľmi skromne, bez auta, chodiť autobusom alebo teda na bicykli? Kto ešte vládze? Tak záleží, jaký kdo má finanční polštář, to si kdo může dovolit, ale vezměme si, že ty povolenky nebudou jediné zdražení. Chystá se uhlíkové clo. To znamená zdražení všeho v podstatě z dovozu, nebo většiny zboží z dovozu, protože bude vytvořeno nové clo, které například, když se něco vyrábí v Číně, protože tam nemají ty emisní povolenky, nebo jsou tam dramaticky levnější, tak pak ty čínské firmy mají výhodu. Takže zaplavují svým oblečením, elektronikou, hračkami, vším, co si můžete pořídit třeba na čínském e-shopu Evropu. A evropské firmy jsou v konkurenční výhodě, protože oni musí plnit ty regulace, oni musí platit ty drahé povolenky. Už nyní jsou ty povolenky pro ty velké podniky, elektrárny, cementárny, cukrovary, ocelárny a tak dále. Takže to neplatí Číňané, platí Evropané, nebo Evropská unie, takže tím jsou v nevýhodě. Takže proto se zavede uhlíkové clo, kdy se zatíží dodatečnou daní, tím clem, dovoz třeba právě z Číny, no jo, ale tím pádem
i to čínské zboží v Evropě stoupne. To znamená, že lidé v Evropě si budou moci dovolit méně bot, méně oblečení, méně elektroniky, protože s tím, jak zdraží to čínské, tak se zvýší celková hladina v těch daných segmentech, celková cenová hladina v těch segmentech, takže to bude nakonec všechno dražší. Do toho přijde nová daň z elektroodpadů, tak také může zdražit elektroniku, přijde směrnice o odlesňování, ta zase může zdražit pneumatiky, kaučuk, kávu, kakaové boby, potraviny tedy z nich vyrobené. V Německu varovali přes cenovým šokem, pak to tedy bylo odloženo 1 rok, mělo to vstupovat už teďka v roce 2026, tato směrnice odlesňování. Nyní se zdá, že to bude tedy v roce 2027. Takže v roce 2027 to bude zásah na naše peněženky v podobě nových emisních povolenek, směrnice o odlesňování, uhlíkové clo, daň z elektroodpadů. A to tam ještě Brusel chce teď v tom svém návrhu rozpočtu na léta, myslím, že to je právě 27 nebo 28 až 34, jak si zavádět další daně nebo zvyšovat další daně, včetně třeba daně z tabáku, která už by ale nešla těm národním vládám, ale do Bruselu. Takže to bude další zdražení. A k tomu samozřejmě si vezměte to, že ta Evropa bude muset zbrojit. Když už jsme si řekli, že Spojené státy nad ní zavřou ten deštník ochranný, dosud platili naše bezpečnost v podstatě američtí daňoví poplatníci a teď si to budeme platit my. Takže vezměte si, že k tomu všemu, co jsem řekl, ještě budou muset stoupnout daně, z nich se bude hradit zbrojení, vyšší výdaje na zbrojení, tak abychom dosáhli v roce 2035 5% hrubého domácího produktu. Do toho bude stárnout populace, což znamená zátěž samo o sobě, větší nároky na penzijní systém a větší nároky na systém financování veřejné zdravotní péče. A to všechno v době, kdy už země typu Francie jsou předlužené a mají fatální problém dát své veřejné finance do pořádku a padají tam kvůli tomu ti premiéři jako hrušky. Takže Evropa skutečně, pokud zásadně si toto neuvědomí a nezačne jasně prioritizovat, tak míří opravdu k nárazu do zdi, který ale nás bude bolet, který bude bolet naše peněženky, a to hodně. No neznie to vôbec dobre, čo ste povedali a čo hovoríte, tak uvidíme, ako to celé bude a dopadne. No ale ono je to taká ekonomická samovražda, ako keby, to, čo v podstate Európa robí, ale má to vôbec nejaký význam, akože z pohľadu toho naozaj globálneho a svetového, lebo snažíme sa byť udržateľní, snažíme sa byť citliví voči prírode, voči životnému prostrediu, čo je samozrejme nutné a je to v poriadku, ale tým spôsobom, akým to robí Európska únia, to robíme iba ona v podstate, týmto spôsobom nikto iný, takže pomôže to vôbec životnému prostrediu? Máte pravdu, že toto je ten problém. Kdyby totiž třeba Green Deal, tak jak ho má Evropská unie, měli všude ve světě, kdyby všude měli tak drahé povolenky emisní, jako má Evropská unie, tak by to mělo nějaký smysl, protože samozřejmě všechny ty země, všechny ty ekonomiky, jako je Čína, Indie, Rusko, Spojené státy, jihovýchodní Asie, Brazílie, Jihoafrická republika, aby zatěžovaly své ekonomiky tak, jak si je zatěžuje Evropská unie. Ale problém je v tom, že takto ambiciozní je pouze sama Evropská unie. To znamená, ona se ocitá v roli nějakého kůlu v plotě. Říkáme v České republice, zůstal stát jako kůl v plotě. To znamená, zůstala osamocená. Donald Trump shodil ten Green Deal americký ze stolu první den ve funkci, odstoupil od pařížské klimatické dohody. Čína, ta neplní pařížskou klimatickou dohodu od roku 2020. Hrubě ji neplní. Teď samozřejmě Indie, jihovýchodní Asie, to jsou často země, které ještě ani žádné emisní povolenky ani nemají, které zatěžují životní prostředí. A teď si vezměte Evropa, která sama má už jenom ve 30. letech bude mít méně než 5% globálních emisí oxidu uhličitého, tak se snaží tady za cenu obrovských ekonomických ztrát jakoby ten svůj podíl ještě snížit třeba na 4, z 5 na 4, ale to už je tak titěrná část těch celkových globálních emisí. Jen sama Čína má přes 30%
globálních emisí. A my tady máme 5, nebo budeme mít 5, a ještě uvádíme opatření další, zatěžujeme tedy domácnosti, ničíme si průmysl. Ale my tím nic nedosáhneme, protože ten průmysl buď ho zlikvidujeme, nebo se přestěhuje do Číny a ty emise bude vypouštět tam, protože tam nejsou ty emisní regulace, nebo nejsou tak přísné. Takže my si vlastně tady zabijeme pracovní místa, vyvoláme sociální nepokoje, ale to globální klima se nezmění. Klimatický model OSN, co z něj plyne, že když splníme celý Green Deal do roku 2050, to znamená, to jsou všechny ty náklady, emisní povolenky, všechno tohle, co ještě ani nevíme, co přijde, tak dosáhneme toho, že se sníží globální teplota v porovnání se situací, kdy Green Deal nebude, tady v Evropské unii, o 0,01 stupně Celsia. To znamená nic se nestane. Ten Green Deal je úplně k ničemu, pokud ho dělá sama Evropská unie. My tady házíme peníze do černé díry, ale nic tím nedosáhneme z hlediska té globální klimatické změny. Protože ona bude probíhat dál, pokud ti velcí znečišťovatelé, jako je Čína, Spojené státy, Indie, jihovýchodní Asie, Brazílie, Rusko, pokud nezačnou také něco dělat pořádně. Ale oni zatím nedělají, oni jdou jiným směrem, protože oni si na rozdíl, jak jsem říkal na začátku, na rozdíl od Evropské unie uvědomili, že ten svět už je v jiné fázi, už je v jiné éře. Soustředí se na nerostné bohatství, na vlastní těžbu a do pozadí jdou ohledy environmentální, protože kdo má nerostné bohatství, kdo těží, můžeme říct, kdo i plundruje přírodu, ano, je to tak ale má pak silnou armádu, silné vojsko. To Čína nedávno demonstrovalo na té velké vojenské přehlídce. No a pak samozřejmě prosazuje ty své hodnoty v tom světě. Proto když se jedná o dalším vývoji války na Ukrajině, tak už ani Evropa přece na té aljašce nebyla u jednacího stolu. Jednalo Rusko a Spojené státy. V těch příštích desetiletích bude vítězit primárně ten, kdo má levné energie, kdo má nerostné bohatství. I třeba proto, že levná elektřina bude napájet datová centra, která pohánějí umělou inteligenci. Jestliže my budeme mít drahou elektřinu, jakože máme, protože si ji zdražujeme emisními povolenkami, protože si ji zdražujeme tím, že netěžíme zemní plyn, že všechno vozíme ze zahraničí, že jsme si vypnuli jaderné elektrárny, tak nebudeme mít umělou inteligenci. Nebo bude ta umělá inteligence výrazně horší, než jakou má Čína, než jakou mají Spojené státy. A vezměte si, že třeba vojsko příští dekády bude takové, že to bude robotické vojsko, že to budou roboti ovládaný umělou inteligencí a kdo prostě nebude na takto pokročilé úrovni, tak prostě tu válku prohraje. A ta Čína, Spojené státy, pokud toto budou mít, tak samozřejmě budou Evropu ovládat dále. Takže základ je nerostné bohatství a levné energie, ale to pořád Evropa nechápe. Ona si ty energie zdražuje. Ona si zdražuje a odmítá budovat své vlastní nerostné bohatství. A to je velký omyl, ktorý sa nám vymstí. Takým sa Európe otvoria oči, veríme určite všetci, že sa to stane. Tak čo by ste poradili ekonomicky takému bežnému človeku na Slovensku, v Česku, nejakej rodine? Ako sa má vôbec ekonomicky k tomuto celému postaviť, aby sa v týchto ťažkých časoch im žilo o trošku lepšie, alebo čo najlepšie? V prvé řadě měli lidé volit takové politiky, kteří si toto uvědomují, a kteří jsou ochotní jaksi něco dělat pro to, aby se to změnilo. Ale já zatím tohle příliš jaksi nevidím. Ti lidé na Slovensku, v České republice žijí na jakémsi obláčku, ti žijí na obláčku, který nám vlastně předali minulé generace, které vybudovaly to postavení Evropy, které vybudovaly to naše bohatství. Ale my ho teď ztrácíme. My to postavení ztrácíme. Ano, ještě ho máme. Ještě Evropa dobrý kout světa, kde se žije dobře. Žije se tu lépe než v Ázii, určitě lépe než v Rusku. Řekl bych i než ve Spojených státech. Ale to žití je na dluh. To žití je na dluh a my nekoukáme dopředu. To znamená, jsou tady přebujelé sociální programy. A znova říkám případ Francie. To je
tam chodí do důchodu v 62 letech. Ale pak ta země prostě je v obrovských problémech s dluhem. A nezdá se, že by to mohla snadno vyřešit. Lidé tam nejsou kvůli přeregulovanosti trhu práce tak inovativní, tak produktivní jako ve Spojených státech. Proto také umělá inteligence se rozvíjí ve Spojených státech, v Číně. V Evropě moc ne. To je obrovský problém pro budoucnost, protože jestliže umělá inteligence je novou revolucí technologickou na způsob třeba průmyslové a jestliže zaspíme, tak to bude jako kdyby jsme zaspali průmyslovou revoluci. To znamená, to je rozdíl jako mezi třeba Evropou a Afrikou. Afrika zaspala průmyslovou revoluci a teď to horko těžko dohání. A podívejte, jaká je tam kvalita života v porovnání s Evropou, protože zaspala průmyslovou revoluci. Jestliže zaspíme revoluci umělé inteligence, jakože teď zaspáváme, no tak nám naše děti, naši vnuci nepoděkují. No a čo má ten človek? Má šetriť, teda ten normálny človek, ktorý žije, ktorý ako voliť, musí voliť správnych politikov, podívejte, aby sa situácia zmenila. Ale čo má on teraz? Má šetriť, nekupovať zbytočnosti? Má si robiť nejakú rezervu, aby to zvládol? Lebo prídu asi ťažké časy s tými povolenkami a tak ďalej. Určitě na úrovni domácnosti bych počítal s tím, že inflace, to znamená zdražování, bude daleko výraznější než třeba zase v tom minulém desetiletí, kde inflace v podstatě neexistovala jako problém. Inflace může být vyšší kvůli zeleným opatřením, kvůli té geopolitické situaci napjaté, částečně kvůli stárnutí populace, protože budete mít méně lidí v tom práceschopném věku, což bude tlačit mzdy nahoru, což je sice možná pozitivní z hlediska mezd, ale zase růst mezd znamená tlak inflační. To znamená, pak vlastně budu mít dražší služby, protože mě ostříhání uhliče bude stát citelně více a tak dále. Takže počítat s tím, že bude výraznější inflace. Nemyslím si hned třeba dvouciferná, ale prostě, že to bude inflace 3, 4, 5, 6%, může se to tam kolísat. A když ne inflace, tak bude krocena ale vysokými úrokovými sazbami, nebo poměrně vysokými úrokovými sazbami, takže zase ta doba minulého desetiletí, kdy úroky byly v podstatě na nule, kdy třeba v České republice byly hypotéky za méně než 2%, na Slovensku také byly levné, tak, a jsou stále levnější než v Česku samozřejmě, to je jasné, protože jste v eurozóně, ale toto může jít nahoru, takže úvěry budou dražší, půjčky, investice tím pádem, což znamená celkové zase zadrhávání ekonomiky. Ale lidé by měli primárně na úrovni domácnosti počítat s tím, že ta dobrá ekonomická léta jsou pryč a že se to bude zhoršovat kvůli demografickému stárnutí a že je rozumné si tvořit rezervy třeba i větší, než byli zvyklí v tom minulém desetiletí. Takže či chceme, či nie, čakajú nás už aj ťažšie časy. Verím, že ich nejak zvládneme všetci. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za všetky informácie, ktoré ste povedali a že ste tu boli. Nech sa vám dári. Ďakujem za pozvání a přeji hezký den. Rozprávala som sa s ekonómom Lukášom Kovandom a hovorili sme o tom, ako geopolitika ovplyvňuje ekonomiku. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce. No.